Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska to bude už ze hry Papers, Please 3. díl, ale prostě tam ten save se mi smazal, takže já pokračuju tady. Takže už jsem tady propustil prvního člověka a jdeme na dalšího. Takže Titan nemá stupenku. Takže počkat, já ji nejdřív vyslechnu. Základní pravidla. Stupenku. Dobrý. Na den 25. Teda 11. Já jsem blb. A prostě nějak to je, tyhle ty datumy tam mají. Já to vůbec nechápu. Takže myslím, že by to mohlo platit. Teď to vezme. Jde pryč. Vstup není zaručen. Jak to, že ne? Pojď. No, táhne k šípku. Taková bába plestivá. Jej. Tak. 15. Jo. Ok. Tady ti to dám. Táhne. Co je tohle? Platnou stupenku má. Jo. To si myslím, že jde. Pojď. Pojď, pojď. Jo, to mám štěstí, že mám pořád práci, dík. A sam ty nebudeš terorista, když seš ten z koleči je. No. Tomu to platí, tak já mu to schválím, snad nevybouchne. Ale jako dám jeden trik do téhle hry. Když tam přijde někdo cizí, třeba z koleče, to jsou nejvíc teráci. Tak když sem přijdou a uslyšíte pípnutí, tak jim to hned neschválte, protože když slyšíte pípnutí, jak to je, že mají u sebe bombu, takhle se mi to stalo několikrát. No, muž měší Rose. Počkej. Ne, to má stupenku na díl, myslím. Počkej, já to moc nechápu. Dobrý. Takže chytni a je pryč. S Bohem. Takže další. Chce to další. Vyděláme nějaký prachy pro rodinu. Doklady, prosím. Žena. Stupenka. Stupenka. Jo, to je vlastně platná. Ta má všechno v pořádku. Tak, papa. Počkej. Máme vidět, že to není videí město, mám vidět, zná všechno. Jo, tady to nemá nic. No. Počkat. Jo.
Špatnost má. Ostrovský Ivan. To já schválím. No. Takže já jsem se nepřečetl údaj pohlaví, naštěstí. Takže si enzima hlad nemoc. Takže já se s vámi loučím a uvidíme se u dalšího dílu. Nezapomeňte dát like a odběr a čau.